jestli dnešní příběh dopadne dobře, či nikoli. Naše pořadu je totiž všechno možné a já už jsem na to velice napjatá a přiznám se taky trošku nalomená jako letošní hodový váhaj. Ono se říká, láska je čarovná, láska je divoká a přepadne vás v okamžiku, kdy to nejméně čekáte. Stejně jako průjem na Burčákové pokutě. No a o našem hostu to platí dvojnásobně. Paní Anna z Velkých Bílovic chystala odvahu tady na tento dnešní večer několik let. Víte, ona to neměla v posledních 20 rokách vůbec lehké. Už 19 let vychovává svého nemanželského syna. Tak prosím, přivítej mi tady u nás ve studiu. Paní Anno, pojďte mezi nás. Z Velkých Bílovic, je mě 37 roků. Přitlačte trochu. Je mě 36 roků. A došla jsem k vám do pořadu, protože mám takové trápení. A mám určité zážitky z minulosti. Potřeba bych pomoc. Pomoc. No, my víme, že teda vychováváte toho 19-letého syna. Tak kdybyste nám teda řekla, jak jste k tomu přišla. Kdybyste se rozpomněla na ten osudový okamžik, kdy teda jako k tomu došlo. Víte, to stalo to úplně přes. Byl to rok 2003 září. Kdo mi počítá, to si to spočítal úplně přesně. Já jsem byla strašně hezká, šikovná, taková normální naivní děvčice. Oni kluci dojeli, takový tře, šikovní, šohají. Víte, na hrbí u nás tak chodí, já to nevím jak tady, ale u nás, tady asi tady taky. A odkud byli ti šohají? No právě. Oni byli miločáci. Ale jako nebyli škru. To není nic za posta. Oni jako nebyli špatní, oni byli škodní. Ale oni byli velice, velice divoci. A byli tře. Oni byli tře. A oni pojedli a vypili a hodně vypili a oni byli hodně a moc. A já jsem s něma, jakože najdu děvčica hezká, jsem s něma taky tak jako, a pak jsme jedli a přinesli na vozíku, tak jak u vás, možná stejně, jak u nás Bílovice. A jsme potom šli na tu muziku a tam jsme tancovali a
A měli jsme se rádi a... na to. A to byl tam ještě jeden z nich, takový šohaj, takový hezký, takový hezký. A no, jako, tak jsme hodovali, no. No a mohla byste nám teda prozradit jména tady těchto třech horovníků? My to tady přes GDPR nějak uděláme, on to vystříhá, stříhač. Já vám to tady v té relaci všechno řeknu. Víte, oni byli fakt šikovní. Jeden tam byl ten Smolňák, režisér, nebo co, on je automekánik, víte, to byl Luboš nějaký. Tady vás všichni znají, já nevím, kdo to byl, ale... A pak tam byl takový chrámač, on je vypořitový, ale oni byli, ten chrámač, ten byl divný, on všechno. On úplně jenom vypil. Zežeral, vypil a děvčince tomu neštěstí. Prosím vás, takový člověk. Spálená půl. A pak tam byl ještě jeden. On byl taky vysoký, šikovný. Já jsem naznačoval na začátku. A to byl šohaj. To byl vinař, víte? To byl veliký vinař. No, já vím, jako, že to je těžké a tady tento třetí to byl, jako on. No a když už jste teda, prosím vám, když už jste teda tady a sbírala jste tak dlouho tu odvahu, tak to tady vysíte a střesne to závaží. Víte, on já ho pořád miluji, ale to byl fakt hodný, on byl opravdu pro mě velice hodný, protože byl dobrý vin, a pro mě byl teda trošku špatně, ale on byl hodný vin, a on se jmenoval, můžu to říct, on se jmenoval Jani. Ano, ale víte, tady v Miloticích, já už jsem měla tu čest, tak tady v Miloticích je Jarinů opravdu hodně. Nebyl to třeba nedoufal? Ne. To byl Groovy. Takže Jaroslav Groovy, jestli jsem rozuměla špatně. Nebyl to Groovy. Groovy to nebyl. Ne, počkejte, vy jste mě vši dostal. Ne, to byl Groovy. Ne, pík. Dobře. No a paní Janová, jako když jste teda zjistila, že jste v tom jiném stavu, tak zkoušela jste třeba toho pana Jaroslava, zkoušela jste ho zkontaktovat. Víte co, já vám to řeknu, já to těžké, opravdu těžké trauma. A já jsem zkoušela úplně všechno. Já jsem volala, vstala, ale předtím jsem volala. A neměla jsem ani číslo, jako jo, ale je to těžké. Pak jsem napsala na obecní úřad a oni mě tam dali na jednu adresu. Tak jsem mu psal stovky. Minimálně stovky dopisů. A on je pak podepsal, že prý nemá čas, že se musí učit, že bude inženýr, či co je dělá. Prosím vás. Pan
paní Romanko, a co byste mu tak řekl? Anička, paní Aničko. A co byste mu tak řekla, jako kdyby jsem teda přišel na to pozvání, než? Víte, já už teď mě miluju. Podříte, kluk potřebuje tatu. Tak, paní Aničko a vážení diváci, zkusíme se spojit s naším pošťákem Ondrou a podívat se, jestli toho pana Jaroslava Knufíka v Miloticích opravdu našel. Tak pošťáku Ondro, slyšíme se. Pošťáku Ondro. Kam nás tu ta kráva zase poslala? Pozor, už to točíme. Dobrý večer, Espirko. Tak jak to v našem pořadu bývá zvykem, tak jsme se vydali na vaše udání do malé dědinky na jižní Moravě, do Milotic. Na první pohled, co nás zaujalo, bylo barokní kostelíček. Proto nás napadlo, že první, koho bychom se mohli optat, je náš duchovní správce, o kterém máme jistotu, že nebude lhat a nebude nikoho kryt. Takže můžeme zaklepat, zazvonit. Dobrý den. Dobrý den, otče. Já jsem pošťák Ondra a tady s naším televizním štábem jsme se vydali za vás optat. Hledáme v této dědině pana Jaroslava Knufíka. Znáte ho? No, tady těch Knufíků je hodně, ale tak jeden takový, asi to bude takový ten vysoký, ten stojí tam vždycky vzadu v kostele u kůru, u zpovědnice, a když usne, tak se tam opřel vypínáč a občas tam zasne. Tak to může být on. Takže ale vůbec přesně nevím, kde bývá, tak asi by vás odkázal, abyste se zastavili třeba na obecní úřad, tam by vám mohli říct třeba víc podrobností. Strašně moc děkujem, optáme se teda na obecním úřadě. Tak jo, tak se mějte krásně. Tak s pozdravím na obecní úřad, jdem. Můžeme jen točit? Bez záběru. Tak jsme se dostali na obecní úřad a jak vidíte sami, nahodí tu mají pěkný bordel. Jestli to tak bude vypadat aj na tom obecním úřadě, tak kdo ví, jestli se tu vůbec něco dozvíme. Takže pojďme to zkusit. Nacházíme se tady na obecním úřadě v Miloticích a jak vidíte, ani tady nemají dveře, no nic, zaklepeme, třeba tu někdo bude. Ano? Je! Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, co si přejete? Já jsem pošťák Ondra a my tady s televizním štábem z pořadu Pošta pro tebe hledáme nějakého pana Knufíka. Na jméno si teďka nespomenu, tak by jsem se vás chtěl optat, jestli ho náhodou neznáte. Knufík. Knufíku je v Miloticích hodně, ale jeden bývá tady v uličce, kousek od úřadu na Záhumní, a ten chodí do mužského sboru. Kde by teď ale mohl být, to vám nepovím. Zkuste novinový stánek na dědině, tam je paní Boženka Budíková, ona ví všechno, co se v dědině žusne. Tak, děkuji vám za tip a přesuneme se na dědinu k novinovému stánku. Teď jsme se dostali na tip pana starosty sem k novinovému stánku v Miloticích, kde bychom se o panovi Jaroslavovi Knufíkovi měli dozvědět víc podrobností. Dobrý den, já jsem pošťák Ondra. Co si přijete, máte kod? Jdete pro balíček? Já nepotřebuji žádný balíček. Dobrý, my jsme na vás dostali tip od pana starosty, hledáme nějakého pana Jaroslava Knufíka a vy tu prý víte všecko. No nevím všecko, ale co o něj chcete vědět? No potřeba bychom vědět, kde se teďka momentálně nachází. No, vyvážá bordel k Šidlenám. Bouře barák, tak to vozí.
za Milotice. A co ty Šidleny, kde to tady je? Šidleny jsou za Miloticema směrem na Dubňany po levé straně první odbočka. A najdeme to? Určitě, krásné baráky za dědinu. Tak, strašně moc děkujeme za informace a nashledanou. Nashledanou. Dobrý, halo, hledáme nějakého pana Grufíka. Co? Je. Počkejte, neutěkejte nám, posílá nás pán starosta, pojďte za mnou. Já starosta, však ten ví, tak to je dobré, jestli starosta, tak to je dobré. Dobrý den, já jsem pošťák Ondra a tady s televizním štábem Pošta pro tebe hledáme nějakého pana Grufíka, který zpívá v mužském sboru. Už vím, ale to není... Toto vy jste z toho, vinař hledá ženu, že? Ne. To jste si spletli, vy hledáte Přemu Grufíka. Taky chodí do mužského sbora, je ze Záhumní. Takže není tak krásný jak já, ale vy určitě hledáte ho. Depak, my jsme z Pošty pro tebe a my hledáme pana Jaroslava Grufíka. Až to jsou já. Tak, pane Grufík, někdo si vás pozval do pořadu, do našeho pořadu. A tak bych vám chtěl předat obálku s pozváním a chtěl bych se vás optat, jestli dojdete. Tože oni jsou hody, vinobraní, práce moc. Já nevím, člověče, jestli dondu. Ne. Pane Grufík, nenechte se přemlouvat. Víte co? Zajímá mě to. Pojďme do sklepa a tam mě něco řeknete. Pojďte teda. Tak, tímto se Esterko loučíme a zbytek se dozvíme ve studiu. Předávám obálku. Jaj. Dějte se. Jdem, pojď. Tak paní Aničko, sama jste viděla, je to on? Tak my se podíváme, jestli pan Grufík k nám do pořadu dorazil. Ondro, jak to vypadá? Je tady pan Grufík? Stálo mě to játra v tom jeho sklepě, těch čmoček, co do mě nalel, ale nakonec se podařilo a prosil bych, přivítejme pana Jarina. Pojďte, Jarine. Pane Jaroslave, dobrý večer. Pane Jaroslave, slyšíme se. Ještě na něm nemluv. Pane Jaroslave, dobrý večer. Já jsem Ester Janečková. Vítajte tady u nás ve studiu. Vítaj. A dobrý večer, posaďte se. Mně se strašně líbí. Já vám prosím vás. Vy jak s tím Markem Webenem děláte toto, ne? Co? Já vím, že se tam tancuje. To nejsou já. To je moje kolegyňa. Nemůžu si vzpomněn na jméno. Kostova. Tak pane Jaroslave, my jsme viděli tady na té reportáži, že pocházíte z Milotic. A tak řekl byste nám něco o sobě? Co vy tak děláte? Nezbýjte se. Jako přes den, myslím. Já jsem vidět, co dělám od vinařů, řežu stromy. No, vinař od rodiny nejví. Česká zapomně to třetí. Zajímají mě kvasné procesy. A mám pěkný vedlejšák, na obci dělám cestára. Pane Jaroslave, ano, to jsme mi tam viděli, ale jako nemáte ten pocit, že si někdo na takové cestě třeba, já nevím, rozbije hubu nebo rozpchá gumy? To je potem. Jaká pichlá guma, to se města nemůže.
Abyste se nedívali. No, pane Jaroslavne, ale teda pojďme k víru, jak se u nás říká, že v Mělotici. No, nevíte, kdo po vás jako tak mohl teda hledat, jako proč jste tady? On už tady poštěvák Ondra říká, že se to nějak že týká hodů. Ano, je to pravda, pane Ondro, děkuju. Já jsem se pro ní chvíli bál, že já se to nehledám, a co do nějakém ukradu dinec. Tak jsem si říkal, že ti Francek ztratil a vaše pomáhne si mě, tak nechci. Mě se ani moc nedolubilo, no. A on nějaký rozpadný prapoc nejím. Teda, pane Krufilko, ale vy jste samá krádež. Práce na černou. Furt ne. Víte co, dobře, ale pojďme teda k věci. Já vám napovím víc. Co vám říkají Velké Bíhovice? Velké Bíhovice? Díkali se, teď mám týden. No od třetí ráno, plus minus 4 hodiny. A už jsme to auto startovali, tak to jaksi blbě brklo nebo co. Ale měli jsme se to automechanika. A já tady můžeme dělat, když to bude, protože on, kdyby, on má kariéru cymbalisty a kdyby s tím nebyl chtěl praštit, když se chtěl může vrátit. A ten říkal, že šakr na tři válce to dojede. Tak jsme dojeli do Průšánek a pak to zhořalo. Tak. Prosím vás. Neprost. Tak, prosím. Ti hasiči z Kamazných Průšánek. A to mě napadlo, jestli ti Průšaňáci. Průšaňáci třeba nemají už špatné svědomí. My jsme zvolnili na všechny baráky, když tehdy chodila kobra 11, my jsme zjistili, že to vybuchne všechno, celá ulička a celé Průšáky zboří u jamě. Že si tím nemají špatné svědomí, tak to mě napadlo teda. Nějak. Ano, vás. No, pane Jaroslave, hasiči to nejsou. Tak. Jestli to nesmí vacinoviáce? Ani vacinoviáce, ani skoruňáci, ani důňáci, nikdo takový. Nejste teda zvědavý, kdo si vás jako sem pozval? Jak svině. A nemohl bych nějak jenom třeba nasísnout, nebo takhle vám bych orientačně? Pane Jaroslave, no, dneska máme teda ten speciální díl, tak můžete se nahnout a jenom tak kůdkem oka to tam teda zhlédnu, tak já se zasunu. Jaj, to nejsou vacinovské nohy. A je mi nějakou čečicu, mě to zajímalo, že to končí ty nohy. Tak pane Jaroslave, vidím, že jste zvědavý. Tak, odstraníme tady tu přepážku. Odstraním to. Pošťáku Ondro, pojď. Pojď na to. Pane Jaroslave, pojď se nám máte jít. To je strašná špačku z Bílovic. To jsem já. To jsem já. Slyšeli, my tě nechcem tě. Vůbec jako neexistuje. Kdyby to nemělo také druhé vlast, tak si myslím, že je to hen ten, co jsem s tím maloval, líčil skvěle před tým. To je jako... Vůbec. Já budu dneska zrušená, protože tady bez publiku je strašně moc lidí, ale ty hany jeden. Ty. Ty jsi byl kvítek mojeho života, stojan, který říkal, já jsem stojan. A někdo není víc jak já, ty jsi někdy dál úplně všecku. Ty jsi, já to nespomínám celý život. Úplně. Ty jsi mě udělal jediné štěstí mojeho života. To kvítečku tady kvete mezi náma. Pojď sem, Víťo. Pojď sem.
ty osmě. Je to zrzavé jak ryba kocůr. Nebo že by moje. Tak je to zrzavé, ty ty jsi tam. Tak, vážení diváci, i takto může skončit náš příběh. Vaše prolité slzy padly na úrodnou půdu. A já mám tady pro místní ženy, dámy a děvčata jedno takové upozornění. Prosím vás, aspoň dneska i večer se s nikým nezapomeňte. A už nikdy si na večeru nezvíte přes polňáku. Ani kdyby vám tvrdili, že jsou stojení. Tak, hoči se s vámi. Hoči se s vámi, Vesna Janečková. A budu se těšit u dalšího dílu z Budoucí průdobě. Dobrou noc. Prokurář si nejspíš víc krášel, a tak mi řek, co říct mi chtěl. Chtěl bych být víc než přítel, dej si říct a chvíli stůj, kamarád mi schází čím dál víc než tak.